Rozhlas právě přijel za vámi. Poprvé v naší historii a je nám velkou ctí, že jsou to právě Strakonice. Pane generální, takhle jste si to představoval? Je to zápřah najednou na tom jevišti, co? No je to zápřah, ale musím říct, a to fakt jako zaklepu, já myslím, že co jsme si předsevzali, tak to všechno klaplo. Já myslím, že to bylo skvělý. Hlavně, že to publikum šlo s náma, že se tak úžasně bavili. Bylo to taky díky tobě. Díky tomu, že pan generální se změnil v baviče a velmi mě teda překvapil. Byla tam jako příjemná atmosféra a zpívalo se tady dobře. Zpívalo se dobře, ono vždycky, když jsou nějaký trámy, dřevo a dřevěný pódium, tak to jako vždycky funguje líp samozřejmě. Poslední otázka na závěr. Jedeme dál? No jedeme 100% dál. Tak jedeme dál. Kraslice jako další. V dubnu těšíme se na vás. Rozhlas jede za vámi.